Tak nám to utkání extrémně dneska vyšlo. Samozřejmě důležitý byl to, že jsme ustáli obrovský tlak domácích v prvních 10 minutách díky výbornému výkonu brankáře i v našeho mužstva v defenzivě. Pak si myslím, že jsme hru srovnali, měli jsme štěstí, že jsme dali první branku a za tohoto stavu my umíme bojovat a myslím si, že jsme byli chytří, bojovní, blokovali jsme hodně střel a z těch protiútoků jsme byli nebezpeční a pak k tomu přišli samozřejmě nějaký fauly na nás a nám se podařilo střelit goly přes Slovce, odskočili jsme a už jsme si nějakým způsobem pohlídali ten průběh utkání. Už my jsme si mysleli po vítězství v Přerově, Budějovicích, Benátka, kde to jsou soupeři, který my moc nemusíme, že už to někam směřuje, dneska jsme spadli zpátky na zem. Jak říká tady kolega, ze začátku asi kdyby jsme dali gól, ale prostě přišel zápas nemohoucnost ve střelbě. A potom, jak dal Havířov ty první dva góly, tak byli, musím říct, že byli ve všem lepší, byli rychlejší a možná, kdyby se nám podařilo dát nějaký ten kontaktní gól, oni by začali mít trošku obavy o ten výsledek, nás by to pozvedlo, ale bohužel se to nestalo a myslím si, že to skončilo ostudou a na ledě to vypadalo spíš, že Havířov je druhý a my 12.